Podle několika leakerů a zákulisních zdrojů společnost Valve opět pracuje na hře Half-Life 3. A to 10 let po jejím zrušení. Zda skutečně vyjde, je úplně jiná otázka, ale hra je údajně ve vývoji už nejméně 4 roky. A bude opět sledovat Gordona Freemana po epizodě 2. Od chvíle, kdy vše vyšlo najevo, se komunita hrabala v souborech různých her Source 2, aby zjistila co nejvíce. A Half-Life Alyx, no VR, objevil v posledních dnech několik zajímavých detailů ze hry. Údajně bude obsahovat vylepšený oblek Hef, což zní jako iterace vylepšených zbraní Alyx. Možná bychom konečně mohli Gordonovi dát helmu. Co se týče zbraní, tento nový Half-Life bude údajně obsahovat granátomet. Zní to, jako by to tentokrát mohla být samostatná zbraň, na rozdíl od minulých her, kde se jednalo o nástavec pro SMGčko. O tom a mnohem více v tomto dnešním videu. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Jednou z nejzajímavějších částí uniklých informací o hře Half-Life 3 je, že se údajně vrátíme na Zen. Nechvalně proslulé dimenze hraničního světa, kterou jsme prozkoumali na konci prvního Half-Life. Společnost Valve se již několikrát vyjádřila k tomu, jak moc těchto starých úrovní lituje a jak je uspěchala. A komunita se spíše shoduje na tom, že jsou nejslabší částí série. Ale u fanouškovských předělávek jako Black Mesa jsme se přesvědčili, že Zen může jako skutečně cizí lokalita fungovat výjimečně dobře. Nyní je možná řada na Valve, aby se pokusilo hraniční svět napravit. Tým No Alyx tvrdí, že až se do Zenu vrátíme, budeme moci manipulovat s prostředím a integrovat s faunou. Zajímavá je myšlenka, proč by Gordon letěl na Zen. Možná to souvisí s Borelias. Interdimenzionální lodí cestující časem, kterou Judith Mossman objevila na konci druhého dílu a kterou chtěl Eli Vance zničit. Vzhledem k tomu, že Alyx je nyní v G-manově službách, nepochybně se vydáme za samotným mužem v obleku, abychom ji našli a pilotovali Borelias do Zenu. To by byla jistě zajímavá podívaná. Rok poté, co Mark Laidlaw v roce 2016 opustil společnost Valve, vydal napsaný příběh epizody 3. Tento příspěvek, popisovaný jako fanfikce, sleduje Alexe Wounta a Gertrudu Fremont po skonu Ellie Wound. Zjevně se jedná o zástupné znaky pro mnohem rozpoznatelnější postavy, protože ve skutečnosti je tento příběh volnou představou o tom, čím mohl být Half-Life 2 epizoda 3, kdyby společnost Valve nezrušila několik iterací hry. Fanoušci si samozřejmě dali za úkol tuto vizi uvést k životu a jako základ použili Laidlawův nástin. Pokud nám Valve nechce dát epizodu 3, fajn. Uděláme to sami. Přišla řeč na projekt Borelias, který vznikl už v roce 2017, krátce po vydání epizody 3. Rychle se pochlubili knihovnou konceptů, hudbou a dokonce i prvními návrhy modelu a s rostoucím nadšením se k ním přidalo přes 80 lidí. 4 roky jsme o nich ale neslyšeli. Tam, kde jsme původně měli časté rozsáhlé aktualizace ukazující pokrok, tým od roku 2020 mlčí. Projekt Borelias je vyvíjen v Unreal Engineu, aby získal aktuální vzhled, který se Half-Life zasloužil, a nikoli v Source. To se však minulý měsíc změnilo. Projekt Borelias spustil ARG, která něco naznačila, a z toho něčeho se vyklubal celý hratelný prolog, který bude spuštěn na podzim tohoto roku. Epizoda 3 se odehrává hned po hře Half-Life 2 epizoda 2. Povstalci uspořádali krátký smuteční obřad za Elie Vance, než se vydají na souřadnice, které Judith Mossman poskytla. Legendární Borelias. Interdimenzionální loď, navržená společností Aperton Science. Combine chce k rozšíření svého impéria, ale povstalci jsou rozděleni. Zesnulý Eli byl neoblobný a tvrdil, že je příliš nebezpečná na to, aby byla ponechána bez kontroly, zatímco doktor Kleiner ji chce využít k posílení odboje.
Závěr druhé epizody slouží jako katalyzátor rebelů, kteří se nakonec rozhodnou respektovat Eliho přání ohledně Borrelia po jeho skonu. Alex Vance a Gordon Freeman se tedy vydají do Antarktidy, aby našli bájnou loď a vrhli ji na Imperium Combine v rámci sebeobětování. Tento plán se však zvrtne, když G-Man přenese Alex z paluby, zatímco Vortigaunti se snaží Gordona zachránit. Aby toho nebylo málo, Borrelias neudělá ani takovou díru. Je to naprosto marné. To je příběh, který se epizoda 3 snaží vyprávět. Half-Life Alex je nyní v rozporu s tímto příběhem, protože Eli Vance je naživu a titulní Alex chybí. Nemluvě o nesčetných uniklých informací o tom, že Half-Life 3 je opět ve vývoji. To však projekt Borrelias zjevně neodradí. Vzhledem k arktickému tématu, které by epizoda 3 tak důkladně prozkoumala, předělala vývojářská společnost Icebreaker Industries Ravenhall s nátěrem zasněženého prologu a předvedla ledovou atmosféru. Je to nahony vzdálené tomu, na co jsme zvyklí z Half-Life 2, ale už teď to vypadá, že má mnohem blíže k Black Mesa. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.